Hodnej začíná, ne? No, přesně tak. Tak slečno. A neukazuje mi, že to udělala, takže myslím si, že nemá cenu zapírat. Nemá cenu se tady nějak hádat. Nemá cenu to nějak. Tak, znáte se? No a super všechno. Čemu jsem to? Ty krádeři, jste ukradla ty peníze? Ne, neukradla jsem žádný peníze. Tak. Ty to víme? Neukradla jsem žádný peníze, já jsem byla na obědě. Víte, co tam je to? To je kamera. Tu máte i v práci. Ta vás viděla. Já jsem byla na obědě. Já jsem byla s holkama na obědě s Káťou Francovou. A tam mě to může dosvědčit, já jsem tam byla na obědě. Chcete to teda přehrát, nebo co? Chcete vidět, Já jsem tam nebyla jsem tam. No já jsem tam nebyla v té práci, my jsme byli s Káťou na obědě. Měla jsem polivku, rachovou, Coca-Colu, pak ještě taky nudle s mákem jsem měla. A platili jsme 120 korun a prostě jsme se tam zdrželi hodinu celou. Jenom Jirko, ty zkus mu do toho víc toho, máš být jakoby hodnej pole, jako zkus trochu jako brzdit a ty do toho hodí víc to. Ale ty začal mlátit, ale. No a ty buď jako spíš jako se snaž s ní soucítit, jo. Že ji chápeš prostě, že to bude dobrý, že se přizná, to bude v pohodě. A mluvíš tak trošku nahlas jenom, jo, víc. Jasně. Ono je to na té kameře pak bude slyšet. Víte, slečko, kolik to bude let, tady to. To je aspoň 5 nepodmíněně. Já jsem byla s Káťou na obědě. My to víme, že jste tam nebyla, jako víme, že jste tam nebyla, máme vás na videu, jak říkal kolega. Jo, v práci žádná kamera ale není. Ale to prosím tě, tady je klíč od celé smrti, prosím tě, To ti říkat nebudu. No dobře, ale to je tady, jo. Já jsem tam vůbec nebyla v té práci. Byli jsme na obědě, byli jsme v knihomolu, zdrželi jsme se na ale Franto, já to se píšu, ukončíme to, tohle nemá smysl, jako fakt, tam ta hysterka tady řekne všechno, aby se vysvobodila. Já jsem tam vůbec v té práci nebyla, opravdu s Káťou na obědě, opravdu, věřte mi, já vás chápu, že se vám to nelíbí. Já mám doma složitou rodinnou situaci, prostě mám doma malý dítě. Já chápu, že potřebujete peníze, ale Franto, nebav se s ním, přemýšlíme ten protokol a jdem domů. Prosím tě, nech se tady takhle ovlivňovat nějakou... Opravdu, jako, může tady klidně být několik hodin, ale stejně to skončí tím, že se přiznáte. Ne, prosím vás, já se strašně omlouvám, jako... Ale ještě nekouká se vůbec na tebe, abych si vynutil pozornost. Ono se právě mohlo třeba stát, že jsem třeba z toho oběda přišla dřív, ale z toho oběda jsem možná přišla dřív a... Koleno. Ne, to je fakt hádný, jako, ale já musím za chvíli domů a tam to musíme dořešit, kde se tady s ní vybavuje, že já taky musím domů, já mám nemocný dítě, tak to tady podepište, ne? Aha, já se to zakouřím na chvíli. Opravdu víte co, nezlobte si, já mám nemocný dítě, ono má prostě horečku, ono je možný, že jsem si třeba mohla jako vzít nějakou... Já to jsem tady slyšela včera 4krát, prostě umírá táta, umírá děda, ale to ještě umře, jo. Chápeš to? Ale tak třeba mluví pravdu, ale... No, opravdu. Ale taky pustíme ten záznam a jdem domů, ne? Tohle nemá fakt smysl. Tady to podepište. Podepište to tady a můžete jít domů. Nemusíte tady říkat vůbec nic a můžete jít domů. Ale ještě zkus začít být trošku hrubý ještě. Ještě hrubé, až jakože až tak. A nějak to dotáhne. Ne, že jí splakáš, ale se to brzdí právě. Koleno. Bouchy do stolu. Imaginární. Hlavu. Jste to vy. Ale já to nemám. Stiž se. Ale Franto, prostě tě nechto mám, já vím, že jsi na ty podezřelý hodnej, ale... Myslím, že zaplatá. Jo, potřeba tady. Ale forenzní lékař je můj kámoš, byl na pivo, on tě tam jako fakt nejde vůbec nic. Nešel pro doktora. Nechci vás Já jsem těhotná a vypadá to, že budu mít komplikace. Ale jsem tady nemá zase. Jo, tak to nějak dohrajte, vidíte. Ale ty to podepiš, ne? Nemůžu nic podepisovat, já jsem tam vůbec nebyla v té práci. Ale máme vás na... Tak jí zabij. Ne, nemám.
Do vazby, já jsem těhotná, já nemůžu být ve vazbě. Víte, jaké by to bylo následky? Jaké by to bylo následky? Máme krásnou celou vám dáme. To vůbec neexistuje. Krásnou postel, vlastní záchod. A to se na mě jde. Počkejte. Stráž! Stráž! Dobrý. Dobrý, stačí.